Teresko, já jsem se tě chtěl zeptat, jak se ti zpívá a dabuje postava Anny? Mně se zpívá i dabuje ta postava báječně, protože už za sebou jednu Annu mám v Ledovém království 1 a je to prostě holka, která mi mluví z duše, je... Jseš to ty. Jsem to trošku já. Je veselá, otevřená, má strašně ráda lidi kolem sebe, je to takové třeštidlo, které se dostane do strašně moc jako zajímavých situací díky tomu, jaká je trošičku taková střeštěná. Ale milující, odevzdaná a hlavně je to takové to srdce celého toho filmu. Já jedu s tebou. Vyšplhala jsem na Severní horu, přežila zmrznutí a zachránila tě před svým šamstrem, takže jasně, že jedu. Jak se ti spolupracuje s režisérem Ondřejem Izdným? Hudebním režisérem. Jo, takhle. Tak trošku mě mučí. Malinko, ale malinko. Občas si hrajeme na Titanic. Ne, je to báječný, protože jako já nemít jeho, tady tohohle pána, tak byste se určitě nedoslechli takových jako výsledků, které jak já nebo Monika prostě vytváříme. Ty taky víš vlastně, co ta Anna jako obnáší, už víš jako jakým způsobem na ní jít, co funguje, co nefunguje, takže to si myslím, že tohle je jako víc v pohodě. Ale musím říct, že jakoby nebýt tebe a tvých jako připomínek a vůbec jako té práce, které bylo hodně, teda jako na té dvojce teďka dost, tak by ty výsledky určitě nebyly takový. A my ti za to moc děkujeme. Děkuji. Věřím v tebe, Elzo. Víc než v kohokoliv jiného. Ledové království 2. Vyslyšte volání v kinech.